první jízda, jo? Hasičema. První jízda. Ano, okej, vykej, ještě ne. To zatáčí. A je Láďo už, jo, Honzíku, už má Láďa nafoukaný lehle. Dobrý, tak jako linku, my tady máme překvapení, jsme ti chtěli přijít ukázat. Ať se neleknou. Je, pasy si musím vzít. No. Jo, jedem za tebou. Tak čau, pojď ven. Ti ukazuje, jak máš řadit. To nezve to. To je jako ten můj Mercedes práci. Ne, to jsou pásy. Vlastně automat, ne? Kde to jsou nějaký otevřený doma? Fort na tý? Jo. Nebo kufr. Nebo ty boční, ne? Ne, boční jsou zavřený, to vidíš. No. Tady zahoukej, kurva. Kurva, mám se otočit na place. Jo, to co tam, to co tam. Tak jo. Ale Fando, já se tady vysypu, ale. Proč? Já musím do týmy vlně. Vyser se na